Ahoj přátelé, pravděpodobně jste si všimli, že komáři někoho štípou a někoho si ani nevšimnou. Nezdá se vám to. V dnešním videu se dozvíte, proč tomu tak je. Komáři sající krev patří do čeledi dvoukřídlého hmyzu. Nejstarší komáři se nacházejí v barmském Jantaru z období křídy, ale je možné, že se vyskytovali už od jury. Komáři obývají všechny kontinenty kromě Antarktidy. Ve skutečnosti se tento hmyz krví neživí. Potravou samců i samic je nektar a rostlinné tekutiny. Krev je však nezbytná pro kladení vajíček. Její množství přímo určuje počet vajíček a dokonce i možnost jejich vývoje. Proto mají samičky trubicovité ústní ústrojí uspůsobené tak, aby mohly propíchnout kůži zvířat a lidí. Jedna snůška čítá 30 až 280 vajec a samice může snášet vejce jednou za 2 až 3 dny. Vývoj od vajíčka k dospělému komárovi trvá v průměru 2 týdny. Většina druhů komárů využívá k rozmnožování krev savců a ptáků. Některé druhy mohou štípat plazy, obojživelníky a dokonce i ryby. Avšak právě lidé se stali nejen hlavním zdrojem krve pro tento hmyz, ale také napomohli jeho rozšíření po celé planetě. Nejprve na dně lodí, opotřebovaných pneumatikách naplněných vodou nebo v nádobách s řezanými květinami a nyní v autech, vlacích a letadlech. Proč tedy komáři štípou některé lidi častěji a jiné téměř vůbec? Důvodem je genetika a chemie těla potenciální oběti. Podle entomologa Josepha Conlona z Americké asociace pro kontrolu komárů už není pochyb o tom, že si komáři vybírají svou oběť na základě chemických látek uvolňovaných lidskou kůží a bakteriemi, které na ní žijí. Vědci uvádějí 5 hlavních důvodů, proč je člověk tak lákavou kořistí pro tento nepříjemný hmyz. První důvod je těhotenství. Samičky komárů reagují na oxid uhličitý ve vzduchu. Pomáhají jim v tom speciální receptory na povrchu těla. Jak to ale souvisí s těhotnými ženami? Studie publikovaná v časopise The Lancet v roce 2002 ukázala, že ženy v pokročilejším těhotenství kolem 28. týdne vydechují o 21% více oxidu uhličitého než netěhotné ženy. Tato fyziologická vlastnost vysvětluje, proč komáři štípají těhotné ženy 2x častěji. Oxid uhličitý není to jediné, co komáry přitahuje. Kůže těhotných žen má zvláštní vůni, upozorňuje Laura Harrington, profesorka na katedře entomologie Cornellovy univerzity. Ukázalo se, že je atraktivní pro komáří samičky. Pouze oni sají lidskou krev. Samci komárů se živí výhradně rostlinnou potravou. Druhý důvod je nadměrné pocení. Pokud vás při cvičení venku obléhají komáři, budete muset cvičení přesunout dovnitř. Je to proto, že kyselina mléčná, která se vylučuje s potem během cvičení, je pro hmyz neodolatelným lákadlem. Komáři také vnímají teplo zahřátého těla. Čím blíže je hmyz k vašemu tělu, tím více ho přitahujete. Třetí důvod je první krevní skupina. Stejně jako nám některé potraviny chutnají více a jiné méně, mají i komáři své chuťové preference. Podle studie zveřejněné v časopise Journal of Medical Entomology přitahuje hmyz první krevní skupina. Lidé s touto krevní skupinou totiž vydávají určitou vůni, která je pro komáry velmi lákavá, vysvětluje Joseph Conlon. Pokud máte první krevní skupinu, nepodceňujte používání repelentů. Čtvrtý důvod je pití piva. Počet štípnutí se může výrazně zvýšit, pokud se venku nejen stravujete, ale také konzumujete alkohol. Studie, v níž jedna skupina lidí pila pivo a druhá obyčejnou vodu, ukázala, že konzumenti piva byli pro komáry mnohem atraktivnější. K podobným závěrům dospěla i další studie v Japonsku. Příčina tohoto jevu však nebyla zcela objasněna. Pátý důvod je genetika. Studie zahrnující jednovaječná a dvojvaječná dvojčata ukázala, že o tom, zda vás v lese budou otravovat komáři, rozhodují geny. Vědci z londýnské školy hygieny a tropické medicíny zjistili, že někteří lidé vylučují látky, které komáry odpuzují. Produkce těchto látek je podmíněna geneticky. Jak se před komáry chránit?
Profesorka biologie Nora Bezansky nás bohužel nepotěší. Nejjednodušší, ale komplikovaný způsob v horkém počasí je chránit se před komáry oblečením. Kalhoty a tričko s dlouhým rukávem postačí. Ještě lepší je rozprášit na oblečení repelent. Můžete také použít eukalyptový nebo citronový olej. Je ze všech přípravků nejbezpečnější a je vhodný i pro děti od 3 let. A co vy? Chráníte se před komáry? Napište do komentářů, dejte like a brzy na viděnou.